Tak dámy a pánové, všem krásnou, slunečnou, velice slunečnou a teplou neděli. Teplá neděle neznamená nic jiného, než vytáhnete prostě motorku, skútra, koloběžku, kolo, elektrokolo, elektrokoloběžku, nebo si koupíte za cenu jedné průměrné výplaty v Česku něco na zábavu a něco pro trávení volného času. A konkrétně dneska vás tady vítám u Citroena u C3 Pluriel. Je to velice zajímavý auto, můžete z toho udělat jak normální auto, tak Spydera, s tím, že tam necháte v podstatě celý ty Bčkový a Cčkový sloupky, a nebo z toho uděláte normálně prostě cabrio, což znamená auto do takého hicu. Takže tady máte možnost vidět teda C3 v provedení v benzínové variantě 1,455 kW. Dokonce, prosím vás, dívejte se na to, ono to má normálně LPGčko. Má to ještě bombu na 9 let, což je nechutné, to znamená, že tam vlastně byla ta montáž té tlakové láhve dávaná v podstatě loni. Tady jsou nějaké trochu kosmetické vady, kdy mechanik, který to prý spravoval, se na to auto tak rozčílil, že potom hodil dva klíče a udělal tady dvakrát díru, takže to zaslepil tady tím banánovým lístem v podstatě. Akční model Pluriel, nebo model v podstatě, nebo generačně typ Pluriel, znamená ve francouzštině trumpeta. Takže když tam budete sedět jako já, tak budete vypadat jako trumpety. Další loga C3 máte tady, potom to máte vzadu a takhle vypadá ten interiér tady tohoto nádherného francouzského stroje. Takže jelikož to je cabro a má to v podstatě akorát dvoje dvírce, takže takhle chytneš, mačkneš, zatáhneš, otáhneš a dostaneš se tam. Teďka tam jsou chlupy, psal jsem tam včera vezl psa, byl spokojený, líbil se mu výlet, nestěžoval si. Volant pouze v jedné ose, nahoru dolů, okna, stahovačka, oboje dvoje plus, ale ještě teda ty zadní, co jsou tady tyhle, tam krásně zajedou. Eliminace toho vzduchu, když máte tady tohleto stažený, tak jelikož to má docela solidně vysoký to čelní sklo oproti 206 a různým francouzským pokusům, tak prostě tady vůbec na mě nefouká. I v jakékoliv rychlosti je to super, nemusím ani ty boční okýnka stahovat a používat jako takové deflektory. Ony ty Ačkový sloupky jsou docela dost silný. No a jelikož jsem se včera rozčil a ten vršek jsem se tam normálně urval na hulváta, tak budu muset koupit druhej prostě. Že nešel, byl zalepený nějakou touhletou, nějakým lepidlem. Jak vidíte, dokonce to má centrální zamykání, normální pětigang, jo. Rádio na CDčka, bez MP3-ek. Toto má ještě, já nevím, podsvícení budíku maximálně a to je tak všechno. Má to najetých velice málo, něco okolo stovky, o čemž vám tady taky svědčí, tady to malé osahání těch pedál, co je to pedálovice. Myslím si, že je i výškově stavitelná sedačka. Ups, no, je, byla teda, pak to dám dolů teda. Rádio hraje úplně průměrně, repráky jsou teda hrůzostrašný, ale byly na tom docela pěkný zimní pneumatiky, dám na to hezký asi 16 nějaký hliníkáče, nevím kolikátku to má, rozteč asi 4x108 a takhle to vypadá ze spodku toho auta, je docela udržovaný. Na nic si to nehraje, je to prosím vás obyčejný auto s průměrným kufírkem, v té původní variantě, když teda neutrhnete ten vršek, tak se vám to sklápí vlastně i s tím zadním sklem semka do toho malého kufru, takže zase ten kufr zavazadelník je úplně minimální. A já jsem to chtěl z toho důvodu, protože to byla taková nejlevnější varianta. Když jsem mrknul ještě na tu pěknou antikorosku. Je to velice pěkný, co se týče té prahové části. Když tam dám ty hliníkový kola, tak to bude úplně v topu to auto. Hezky se v tom jezdí, sedí. Já jsem se rozhodl, že to občas budu půjčovat tady tu káru, že dobiju chtěl za litr na den. Můžete si tam dělat, co chcete, hlavně tam nesouložit, prosím vás. Protože to vás tam každý uvidí hnedka, že jo. No a to je všechno. Citroen C3 Pluriel 2005. ročník. A dáme na to elektrony, vyleštíme ty světla zašlý a vypadá to hezky. Ta kapota, možná mnozí z vás, co to tak trochu děláte, tak vypadá opravdu jako u New Beetla. Hezky zpracovaný ten čelní nárazník s těma mlhovkama zakomponovanýma.
nevypadá to vůbec tragicky, není nutno se tady tomu autu vůbec smát, protože si to udělalo, vydobilo si to na trhu automobilismu určitě nějakou už nějaký slovo a je to prostě nejlevnější kára, co seženete v kabriu, do které vám nebude pršet, která bude relativně dokonce podvozkově dobrá, motoricky dobrá. A ještě jednou, cena tady tohoto skvostu byla 20 000 korun českých. Měl se krásně, ta jsem vám udělal dneska tady takhle v neděli slunečnou, hezký den, já to jdu půjčit kamošovi a beru si zpátky Audi, ještě druhou. Ahoj a odběr kanálu a palec a tak dál, už je potěší. Čus.